Matěj, výhra na úvod sezóny, gól a také soška pro hráče zápasu, tak ideální start. Jo, tak myslím si, že určitě. Věděli jsme, že ty první zápasy nejsou bez jednoduchý, kor ještě po takové přípravě, kterou jsme měli, která nebyla úplně jednoduchá, a dneska jsme chtěli prostě vyhrát a to se povedlo, to byl těžký zápas, ale zvládli jsme to a 3 body máme doma. Dalo by se říct, že vás možná tak trochu zdravě nabudil ten první inkasovaný gól? Tak nemyslím si, že jsme měli dobrý vstup, že kdybychom to tam párkrát líp vyřešili okolo toho boxu, že bychom mohli dát víc gólů a pak ten gól jsme dostali z první střely na bránu, což je škoda, ale pak jsme to otočili a jak říkám, prostě jsme rádi za výhru. O vás se ví, že máte v noze dynamit, tak bylo to u té situace vidět, že jste zkrátka zavřel oči a řekl jste si, že propálíte všechno, co máte v cestě? Jo, tak už při té první, jak jsem to dostal, tak jsem dal ještě dotek, vystřelil jsem, to letělo nevím kam ani, a při té druhé jsem viděl, že jsem sám, ale hezky mi to letělo napřímo a já prostě jsem to trefil a myslím si, že hezký gol. Přišlo mi i, že jste ve výborné fyzické kondici vy osobně. Cítil jste se tak na hřišti, protože tam bylo několik soubojů, ze kterých jste získal obrovský náskok na svého soupeře? Jo, tak cítím se dobře. Ta příprava nikdy není lehká a ty zápasy taky nebyly lehký, takže se cítím dobře a teď vydržet zdrav a hrát takovýhle dál zápasy. Díky moc. Díky moc. We'll be right back.